to bylo? Připojení, tempomat a teďka kola. Máme asi píchlý kolo. Tlak, pneumatika. My tam nedojedeme. Nedojedeme tam. A už to bude. Už mě slyšíte? Jo, konečně. Volala jsem tam úplně v pohodě, že prej počítač tam dorazíme do čtvrt a že kdybychom měli ještě větší zpoždění, takže jenom mám dát vědět. Jo, ten je zlatý, tak to je super. Byl hrozně v pohodě, úplně borec. Už tam čeká asi hodinu a půl. To je jejich práce. No, takže úplně v pohodě. Jo? Jo, super, děkuji. Jo, jasně, čau. Konečně, po jak dlouhý době? 4,5 hodina? 5 hodin! Máme lodě, máme pádla, máme sudy. Jo! Z toho máš pocity? Jaký z toho máš pocity? Já nebudu plavat. Ty vole, já tam nejdu, to bude student. Jaký z toho máš pocity, Lení? Pocity? Bude plavat. Bude plavat. Nebude. Opověž se nás cvaknou, jinak potom jede Slucko. Cvakneš se, když máš tady tuhle loď. Ne? Já jsem na tom jezdila vždycky. No, tak to tě chci vidět. Taky jsem se vždycky cvakla. Já ne. My s Domčou jsme naloděný. Tamhle už se nalodějou další. Patrik už tam je taky. Tak dělej ty Magore. Už tady měl ve 4 minuty. Plavou ostatní. Seeking where our hearts go home, chasing dreams with hurried pace, breaking free from all the chains we face. Crazy beats that come and go, unleash your soul, let dreams unfold. In this wild dream we're in, we crave the edge. Tak jak se vám s tím plavem nikdo mě neposlouchá. Jak se vám plave? Zastávka na pivo musí být. Samozřejmě. Bez toho by to nešlo. Dáme sázky o to, 4. kolik jsme ujeli kilometrů. Kolik si myslíš, že jsme ujeli kilometrů? Já nevím. Typni něco. Nevím. Řekni číslo. Já to nemám Číslo. na typování. Já to nemám rád. Číslo? 4. Číslo? Číslo 3. 4. Ono to docela peklo, já jsem si 2,5. 5,6. Aha. In this wild dream we're in, we crave the edge. Tak jaký to bylo? In this wild dream we're in, we crave the edge. měl zvat našim, jenom že já to mám v barelu vašem. V Lodském barelu to mám svůj mobil. Už se to staví. Jaha. Vám to jde. Myško. Ahoj, babi! Vidíš, Luci, my jsme prostě kvůli něm pracně majem a oni se Jen to řekni. No, my jsme tady kvůli něm pracně prostě majem, aby jsme jako hezky vonili. A jsem za to dala 50 korun. A oni se 3 dny ani nevosprchali. Není důvod. Absolutně není důvod. Koupeme se v řece. Však je špinavá. To je důvod, proč s ním nespím. Pohodě, mám to dá ze Prahy. Chábr dělá maso ve stylu. Pekáček jede na automat. Se tady opejká sám. Hej, to rupne. A bude to haj. To má prostě čum. To každou chvíli rupne. A ze 3 špekáčků budou 2. Chceš párek? Já se vás uslyším. Já jsem tichej. Já umím na myšičku. A Luca? Říkala, že taky.
No to bych se hádala, ty vole. Týkat neznamená uhlí. Hele, jako mě zbudili. Budem zabírat. Anči, Na 3 a pojď. Říkáš, že se voda vrátila od kraje. tak takhle se, dámy a pánové, správně pluje na vodě. Můžeš dostat na všechno papíry, že chceš matematik. Ono je to logika. Matematický vtip. Jo, pěkně, kluci. Co? Skvělý! Ahoj! Problém vyřešen, kluci jsou spolu, holky jsou spolu a můžeme plout dál. Ale nevadí. Přeletíme to. Já jako vezmu. Tak já ti dám náplast. Tak, podrž mi tam. Vlastně si dáme hodně. Tam je ten hůb, no. Nepomáhej mi s tím? Pomož, tam je ten hůb, přes něj to je těžký. Ten hůb je těžký. Tam máš vodu. Super, makej, Absinovi, makej. Ještě, ještě kousek. Stačí. No, no. Koupaliště ledový. Tady si nezaplavu, tady to je moc mělký. To si nezaplaveš nikde na Vltavě. Jdou lodě, guys. Plujou. Tak nás sejmou, my jsme taky pár lidí sejmuli. Tak? Nešlo vytočit a my že pardon, protože oni, jak jsme jeli ten jezd, že jo, tak oni tam stáli, protože se vyklopili a my že pardon a Borka jenom že se na nás koukla a my že sorry, pardon. No to je docela studený. Je to fest studený a mě teď fajn. Mě taky právě. Já už jsem se dneska koupala, už jsem se cvakla, už nechci. Hele, jako já jsem opět celá mokrá, potom když jsme nabrali slaňovku vodu. Já jsem si vyloženě koupala, jsem musela plavat. Protože je to hodně karet a hraje to hodně lidí, jo, takže je to udělané. In this crazy world we roam, seeking where our hearts go home. Dáte si někdo utopené mandarinky. Víš, jak se to stalo? No. Dali jsme doprava. Jak to máme? Protože jsme se dvakrát rozsekali. Dvakrát? Ale Majda pojede se mnou, já budu hodně. To už vyždímete houbou tohle. Nebudu dívat. Seženem si divný všechny. Od třešní. Nechytám. Chceš něco říct? Ano. Já ti to říkal.